Protože jsme měli zrovna cestu kolem a protože nám to udělalo radost. Prostě tak, jako bylo. Já myslím, že o všetkom a o ničom, ale hlavně, aby prostě to bylo zaujímavé pro diváka. Já se na to nezamýšlím. Asi tak, já si myslím, že to kůzlo toho programu je o tom, že člověk fakt nikdy neví, k čemu dojde. Mě strašně zajímá, jak se má. Já mám veľa otázek na něho, ale já bych se vás pýtal, že kedy asi objavil sám v sebe, že bych chcel robiť takúto show a čo všetko pre to musel spraviť, pretože ma to inšpiruje. Tešíme. Tešíme a jak sa cítim, nereším to, lebo už som u neho bol, takže viem, čo asi môžem očakávať.